Neskutečně to sluší, krásné princezničce, nádherné kočičce, útulkové babičce. Je to minimálně 15-letá šíšulka srdíčková, která dlouhodobě bydlela v pokoji Matyáška. Byla velice plachá, časem takhle jako k nám trošičku si tu cestu jako navolila a sklidnila se, nicméně na vyšetřovacím stolečku je to stále takový jakoby šílenější manipulace. Nicméně je to kočička, která prodělala minulý rok revizi zoubků, na tu jsme se dostali. Je to kočička, která zatím zdravotně je v pořádku, je ale ve věku, kdy se to kdykoliv může zlomit. Je to babička. Babička kočičí, pochází z Rakovnicka, je úžasná. Chtěla vás pozdravit, říct vám, že jí to velice sluší tady v pelíšku, no má totiž tak krásné zelené očka. A chtěla vám říct, že si vybrala teda k těm očím takovýhle krásný pelíšek. Je úžasná, milovaná a velmi vás všechny zdraví a mějte se krásně a my se zase ozveme s novinkami. To je jasná zpráva, jasná věc.